Ahoj, byl jsem tady s Mílou. Ahoj. A ze zombínku. Je to hra pro 2 až 6 hráčů, je to doporučení minimálně od 8 let, sice moje sejra nemá 8, ale tak to je jedno. A jsou tam různé karty, třeba prostě karty a tam jsou úkoly a ty musíte plnit. No prostě všechno uvidíte za chvilku. Teď si to otevřeme a ukážeme. Tak. Už je stanu. Zombička. Tady máme takové karty. To nejede. No potom, radši s tím nedělej, protože to ještě pokazíš dřív, než začneme hrát. Baterky. Otevři se. Až tady mám nůž. Tak. Teď si to otevřeme. Tak, to dáme tady bokem. Já jdu po baterky. A ještě, jo, tady jsou ty karty Joker. A ty, to jsou všechny, jenom tak málo. To si vezmu. Na dole se. Úplně Dáme si bokem. A vem hlavně ty, které jsou nabité, no. zjistíme. Co zjistíme, no? A šroubujeme. Zkusíme to otevřít nožem. Ale veme ani rovnou šroubovat. Dík. Jo, šroubovat. Zajímavé, velice. No, podíváme se, co jsou na těch kartách. Důkladně jsme si přečetli návod několikrát, ale je to jednoduchá hra. Stačí mi tady tyhle karty a tady tohle, protože nic jiného tam ani půl. Každý si vezme jednoho tady tuhle kartu Joker. Tak. A teď zapneme zombie ruku, kde jsme si museli dát baterky. Ruka bude chodit a ukáže na jednoho hráče. My jsme si to rozdělili, že polovina, když to ukáže tam, je to, takže zbíra ukázala na Miu, a když to ukáže tady, tak to ukáže na mě. Na tebe. Takže já vezmu kartu zombíka a chceš pravdu nebo výzvu? Výzvu. Výzvu, jo? Předvěď jednoho člena naší politické scény. Super. Prostě třeba prezident, nebo tak prostě. Prezident. No tak řekni, Co? jak se jmenuje prezident? Babiš? No nebo, sice to není prezident, ale je to z politické scény, takže dobře, dostáváš tuhle kartu. Teď vlastně zapínáme ještě. Žuka žádný někdy. Juhu. Takže teď si neříkám, takže já beru výzvu. Dělej, že jsi krotitel vů. Hráč po tvé pravici je lev. Ano, takže to teď si ty. Co? Čau, lve. Čau. Ale jak si chováte lidi? Takhle. Ty třeba... Tak třeba přeskoč oheň. Sice spíš to dělají tygři, ale dobře. No tak. Nevím. Sedni. Poslušně sedni. Bojuj. Trhej. Trhej ještě jednou. Chyť toho králíka. Nevím si to, kde je, ale nějakého králíka chyť. Králíka. Králíka nebo bude trest. Králíka.
No, konečně. Já. Hlavně nechytej mě, děkuju. No tak, tento úkol jsem nesplnil a teď mi nasleduje na kartičce trest. Takže sedni si na půl minuty obráceně na židli. Já nesedím ale na židli. Ale tak si sednu naopak. Dobře, půl minuty. Počítej do 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 28, 29, 30. Konečně. Tak, teď zapneme zase zombie ruku. A bohužel karta mi nepostala. Pojď, otoč se ještě víc. Ahoj. Ne. Zase já super. Co si teď vyberu? Tak teď pravdu třeba. Koho bys rád políbil? To je moc dobrá otázka. Já nevím. Jokera používám. Takže ho vzdávám a teď to dávám tomu. Takže koho? A teď když dáte Jokera, co jsem já použil, a můžete ho použít jenom jednou, teď jsem ho odezdal, tak to dáte soupeřovi, nebo si vyberete, když hrajete z více, když si vyberete jednoho soupeře a řeknete mu. Takže já teď jiného soupeře nemám, takže to řeknu tady, my, a koho bys ráda, anebo rád políbil, nebo políbila. A když odpoví správně, tak bere 2 zombie ruky. Aj. Ne. Prosím. No dobře, taky tě rád mám. No dobře, ale si sedí. No taky tě rád mám. Dobře, ale máš 2 karty, tady máš. To se mi nepáčí. To mi nepáčí. Pojď, otoč se, víc, rychlej. Jo! Ne. Tak co chceš? Pravda nebo výzva? Výzva. Dobře, zeptej se hráče po své levici, takže mě, jaký je jeho nejoblíbenější televizní postava? Jaká je jeho nejoblíbenější postava a předvedí? Počkej, ty jí máš předvést, No takže zeptej se mě. Jaká je tvoje televizní postava? Nejoblíbenějšího. Co se ti těžko řekne? Takže třeba, když se teď poslední dobu dívám hodně na Simpsony, tak Bart. A co máte? Bart, tak co dělá Bart? Ty se díváš se mnou, tak jako co dělá Bart? Co dělá Bart? Co? Já moc dobře vím, co bych udělal. Moc dobře. Jeho nejoblíbenější zbraň je... Ale on co dělá ve škole? Co dělá ve škole? Ve škole dělá... Tak počkej. Pizza. Zeptám se ti na otázku. Je po škole? Bart je po škole? Co? Jakože zůstává déle ve škole, než by měl? Je to hned na začátku, hned na začátku si myslím. Jo. No, máš správně, teoreticky ti to můžu dát. Děkuji. Ona má 4 a musí být 6. A to už Luka si otoč. Teď ho nepoužila. Ona má 4 karty a potřebuje ještě 2. A já mám co? 0. Ne, otoč se víc. Víc? Jo! Dobře. Pravda nebo výzva? Výzva. Dobře. Dělej, že máš blechy. No, dělej, že máš blechy, není to. Blechy jsou ve vlasech. Kde to viděla? Všude, blechy jsou všude.
Všude. Takhle. Au. Dobrý, no, dobrý, máš to, vem si to už. Zastav, stůj. Stůj. Říkám ti, stůj. Policie České republiky, zastavte. Ne. Děkuju. Ne, to je dobrý. To je na mě, to je tam. Takže výzva, bo pravda se nevyplácí. Nakresli poslepu obrázek zvířete. Ostatní hráči budou hádat. Jdu pro papír. Poslep. Co bych jasně můžu namalovat. Já nejsem moc zbálý. Protože si promyslím co. A já už vím. Já se nemůžu dívat. No, nemůžeš. Ty to dáš. Když viděl jenom... Co tam je? Vidíte mi to nejde. To je monstrum! Já neumím malovat. Ale co to je? Co to může být? Pes! No já s tím to vládla. Ale karta zůstala mne, děkuji. Dobrý, jak můžete vidět, nevím malovat. Zůstaň u mě, jak to říct. Rozkazím, zůstaň u mě. Tak rád. Ne. Juuu. Pravda nebo výzva? Teď jsem dělala hodně výzvy. Takže není pravda. Ne, výzva. Počkej, výzva? Jo. Obleč si nějaký kus oblečení na ruby. Ale hlavně nebude oblečení. Tak co, obleč si ho na ruby. Ty si ho myslíš? Dej mi to. Já ti ho přichystám. A tak to už... A pravda je vůbec to byla za otázka. Tak. Přetočíme jí to. Dáme jí to na ruby a bude si to muset oblíct. Tak obleč si to. Tohle je to? No, tohle je moje. Tak musíš si to obléct. Takhle si to musíš obléct. No, takhle. Když tohle je... Protože to je to, co moje. Tohle. Nějaký kus oblečení na ruby. No dobře, zvládla to. Takže tady máš kartu. Děkuji. Já už mám. Ale mám 5. 3, 4, 5, 6. A ona je vítěz. Blahopřeju. Blahopřeju. Dáme ještě jednu odvetu. Jo. Odveta. No, aby jsme to moc nenatahovali, tak tohle bude vše. Budeme moc rádi, když tohleto video budete sdílet, budete dávat like, odběr, tak klikněte na odběr, než se vám objeví zvoneček, tak taky klikněte. A komentář, co byste chtěli vidět příště, anebo co by se vám líbilo. Ahoj!